Dělám to hlavně proto, že ačkoliv jsem vystudoval teda ekonomku a tím pádem jsem se učil počítat, tak stejně mým největším životním cílem je dělat lidem radost. No a to je to, co tady dělám. A to znamená, že pro mě největším úspěchem je, když ty lidi odsaď odjíždí, samozřejmě, že ne, když je odjíždí, ale jakým způsobem odjíždí, a to tak, že jsou nadšený, spokojený a těší se, že se vrátí. Tak vypíchnul bych to místo, protože je to 12 metrů nad mořem, to znamená skoro nejvíc v České republice v těchto službách, což je například wellness, vlastně mini pivovar, sjezdovka a tak dále. V létě samozřejmě nádherné výhledy, oni jsou nádherné i v zimě, akorát u toho větší. Breaking point will be when you start to breathe. Hello, our names are Jan and Ian. As Frank Turner said, and we still believe when you and we listen to she without speed. When I should take my girl on the arm. So I don't worry, she wants another story. She's alright, she said number one. And I don't worry, she wants another glory. She's alive, she said never mind. She said never mind. It's you, I never stop believing you at all. You see, now the right. So don't be worried, I want another story, I'm alright. Rusové vždycky měli úplně jinou představu o tom slově, ale my máme jasnou a přesnou. Není to zelený, nemá to tělo, nemá to pásy, ale jsou to tanky, vypadají tak a dělá se to pivo. So don't be worried, I've got some other glory, I'm alive. She said never mind, she said never mind. She said never mind.